Lord Voldemort musel po neúspěšném pokusu o zabití Harryho Pottera prchnout v nuzné podobě pryč z Godrikova dolu a dlouhá léta se ukrýval v Albánii. Doufal, že jej vyhledá některý z jeho služebníků, ovšem dlouhé roky jen živořil v podobě temného stínu. Celou dobu toužil potom, aby znovu získal své tělo a mohl nastolit v kouzelnickém světě řád, který on považoval za ideální. Jednoho dne se na stezce objevil mladý kouzelník, Quirinus Quirrell, díky kterému se téměř dostal až ke kameni mudrců, který mu mohl zaručit návrat. Jeho plán však nevyšel. Hned o rok později se však v Bradavicích objevil jeden z vitálů, deník Toma Redla, který mohl nejen způsobit v Bradavicích chaos, ale i zhmotnit samotného pána zla, pokud by se mu podařilo dokonat dílo v tajemné komnatě. Co by se ale stalo, kdyby Redl z deníku skutečně ožil? O tom budeme spekulovat v dnešní Potrově hodince. Rovnou mohu říci, že dnešní video je opět spíše teorie, jelikož se můžeme jen dohadovat, co by v této situaci nastalo. Začněme ale od začátku. Lord Voldemort postupně tříštil svou duši na střípky, které ukrýval do různých předmětů, jež pro něj měly velký význam. Jedním takovým byl i deník, ten nejenže skrýval úlomek duše pána zla, jeho majitel ho dokázal ještě obohatit o další kouzla, která měla zajistit případné otevření tajemné komnaty. De facto do něj skryl návod, který deník mohl prostřednictvím některé z osob aktivovat. Tyto skutečnosti řekl i Luciusi Malfoyovi, kterému dal deník do opatrování. Že jde o vitál, ale nezmínil. Nedlouho poté ale došlo k událostem v Godrikově dole a Lucius tak tento vzácný předmět svého pána měl dlouho u sebe, aniž by s ním cokoliv udělal. Sílila však promudlovská nálada, umocněná zákonem Artura Weasleyho na ochranu mudlů a u potenciálních smrtijedů byly prováděny domovní prohlídky. Lucius se tak rozhodl, že deník podstrčí právě dceři svého neoblíbeného ministerského činitele, čímž dokáže v Bradavicích spustit události, které nastaly v době, kdy školu obýval i Tom Riddle, pozdější nejhorší kouzelník všech dob. To vše mohlo přinést i další důležitou věc, a to odchod Brumbála ze školy, což se načas skutečně podařilo. Jenže deník byl nakonec zničen, Bazilišek zabit a o život naštěstí nikdo nepřišel. Byť nikdo nemohl dokázat, že vše nepřímo způsobil Lucius, on sám velmi pocítil tuto chybu po návratu svého pána, když jeho deník nechal na pospas komukoli, kdo ho ve škole najde. Co by se ale stalo, kdyby plán vyšel dokonale a Riddle z deníku skutečně ožil? To sice Lucius vůbec netušil a nepředpokládal, pro Voldemorta by to ale mělo mít jen pozitivní následky. J.K. Rowlingová to okomentovala pouze prostou větou. Současný Voldemort by byl silnější než dřív, což nám ale samo o sobě mnoho neřekne. Z toho, jak se ale deník choval, tedy tím pádem i Redl, můžeme zkusit vyčíst, co by se tak asi mohlo dít. Deník měla v rukou Ginny Weasleyová, 11letá slečna zamilovaná do Harryho Pottera, která právě do deníku zapisovala své důvěrnosti. Když zjistila, že jí deník odpovídá, měla pocit, že našla spřízněnou duši, mohla se Tomovi svěřovat a on jí zpočátku utěšoval a tvářil se, že jí chce pomoci. Postupem času, jak Ginny odevzdávala část života do deníku, však Tom sílil. Byl schopný Ginny ovládnout tak, že si vůbec nepamatovala, co dělala, a ta vlastně připravovala půdu pro otevření tajemné komnaty. Zabila Hagridovi kohouty, jejichž kokrhání zabíjí Baziliška. Otevřela tajemnou komnatu, napsala nápisy na stěnu a vlastně způsobila chaos v celé škole. Ona sama však začala mít podezření, že to vše se děje kvůli ní a nakonec se pokusila deníku zbavit v umývárně. To se jí však nemohlo podařit, protože vitál voda prostě nezničí. Byť běžný deník by byl pochopitelně rozmočen na kaši. A právě v této místnosti ho našel Harry Potter. Tady asi bude dobré říci můj pohled na situaci. Voldemort svůj deník sice očaroval, dával své části duše a tím i Tomovi informace, ale nemohl mu předat to, co se stalo v Godrikově dole. A během dalších dlouhých let, kdyby tak deník objevil Harry jako první, Tom by neměl tušení, kdo je ten chlapec s jizvou, který do něj píše. Tak toto alespoň vidím já. Jelikož však deník měla Ginny, napsala do ní mnoho informací o Harrym a současném světě, Riddle asi pochopil, jaký byl jeho další osud. Když zjistil, že komunikuje se svým budoucím přemožitelem, rozhodl si ho co nejrychleji naklonit na svou stranu a jeho cílem bylo dostat právě jeho. Proto ho velmi rozlítilo, když najednou do deníku opět psala Ginny. Ta ho u Harryho spatřila a jelikož se bála, že by byl schopen přečíst její nejtajnější myšlenky, získala ho znovu. Riddle, který teď už z Ginny mohl čerpat sílu, ji poslal do komnaty, nechal ji napsat vzkaz a doufal, že právě Harry přijde. Když dorazil, byl už tam natolik mocný, že měl fyzickou podobu, byl schopný dokonce vzít do rukou Harryho hůlku, mluvit s ním a odhalit mu minulost temného pána. Jak víme, Harry nakonec zvládnul zabít netvora s pomocí meče a ptáka Fénixe a nakonec deník probodl Baziliškovým zubem,
čím zničil nejen Vitál, ale i Redla. Co kdyby to ale neudělal? Mohlo se tedy stát, že Harry by nezachránil Ginny, ale sám uniknul, a nebo by oba v komnatě zahynuli. Byli by pak ale dva Voldemortové? Nebo co by se s Redlem z deníku stalo? Já se domnívám, že by skutečně šlo k situaci, kdyby na světě byly dvě verze pána zla. Jeho podoba stínu totiž neměla tušení o tom, že byl deník zničen, a tím pádem by nejspíše nepoznala, že její plán v Pradavicích vyšel. Redl by však rozhodně nebyl tím, kým byl v momentě svého pádu. Nejen, že by mu zůstala podoba, kterou měl v mladém věku, stejně tak by na tom byl i co se týče schopností a vědomostí. Ano, v této fázi života už se blížil k tomu, že bude mít za sebou vytvoření Vitálů, zabití svého otce a jeho rodičů, očarování strýce Morfina, zisku prstenu s černým kamenem a prostě nejspíše měl vědomosti, jak používat vražednou kletbu a další odporná kouzla, nic dalšího by ale zřejmě neuměl. Tedy pokud Voldemort přímo deníku nedal konkrétní informace. Neříkám, že to, co jsem jmenoval, je málo, nicméně by prostě nebyl ani zdaleka tak mocnou verzí sama sebe. Co se schopností týče, mám za to, že by se zhmotnil Voldemort ve své podobě, jakou měl, než opustil Bradavice. A to se vším všude. Otázkou tedy je, jestli by k tomu došlo v utajení, nebo by byl schopen Harry utéci a ovšem informovat Brumbála. Kdyby se mu to podařilo, nejspíše by pro čaroděje jeho formátu nebyl problém mladého Redla spacifikovat, a byť by to bylo vykoupeno životem Ginny Weasleyové daleko dříve, by Albus byl schopen zjistit situaci ohledně Vitálu. Nejspíše by byl schopen Voldemorta v této podobě porazit, uvěznit a získávat informace. Pokud by však Harry zemřel, což asi je pravděpodobnější, nikdo by netušil, že se nový Redl zhmotnil, a ten by tak měl před sebou volnou cestu. Když by dorazil nahoru na hrad, podle vzhledu by ho až na pár učitelů Bradavic a starých obyvatel světa čar a kouzel nepoznalo mnoho lidí. On by tak měl velkou šanci uniknout z hradu a dostat se pryč. Navíc to vypadalo, že školu zavřou, možná by byl naplánován nějaký rychlý, náhodný odchod studentů a on by mohl třeba přes prasinky utéct. Tohle je všechno samozřejmě velká spekulace, ale možné to je. On by poté mohl pátrat, co se jeho budoucímu já stalo. Tak by se právě mohl dobrat k tomu, kde je jeho zbývající část duše bez těla, kterou by mohl vyhledat, a domnívám se, že by splynuli v jednu. Otázkou pak je, jakou podobu by Voldemort měl. Nicméně je opravdu pravděpodobné, že něco takového by jej posílilo víc, než způsob, kterým povstal později. De facto by se mohlo stát takovým záhadným způsobem, že jeho Vitál se opět spojil s jinou částí duše. To podle všeho bylo možné jen účinnou lítostí, jenže Vitály jsou stará a nepříliš používaná magie. Nikdo dříve nevytvořil více než jeden Vitál, prostě nerozdělil duši na více než dva kusy, takže teoreticky tu je možnost, že něčeho takového jde dosáhnout. Je také možné, že Vitál sám o sobě by prostě vnímal potřebu se spojit s částí, ze které se odlomil. Naopak ale je možné i to, že by Redl z deníku nakonec vyhodnotil svůj život jinak a s duší by se nikdy nespojil. Je také možné, že tato entita nemusela být trvalá a sílu, kterou nabyla z Ginny, by postupně vyprchávala a Redl by se prostě jen tak vrátil do deníku. Třeba by ho musel celou dobu nosit u sebe, já nevím. To všechno jsou ale jen spekulace a je vlastně jen na vás, jak vidíte tuto situaci vy. Já doufám, že se vám další díl Potterovy hodinky líbil. Pokud ano, budu moc rád za like, případně nějaký odběr. A také budu doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potterovy hodinky, Magické sedmičky nebo jiného videa.